nejextrémnější Minecraft zkusené svát challenge na YouTube proti Trospimu. Děkuju za video. Vzhledem k tomu, jak je tahle zkusené svát challenge těžká, tak máme oba 4 životy. Trospim, myslíš, že vyhraješ? Určitě, Vouchlavěro, já se rozhodně nezasměju. Co tam dělá? Proč tak divně tancuje? Počkej, jemu se chce čůrat. Fakra, přišel o jeden život už teď, a tak tancoval, bylo hrozně vtipný. No, to bylo mega vtipný, on jde na záchod, je nějaká kadibutka. Fuj, tam je do kadí. Fuj, ona tam kadí. Každopádně já mám už tam 3 života, ale i tak tě porazím, Trospe. Ona vylezla ven. Dámu, ona zhodila, jako nemáš chodit na záchod, když se tam zavřeno, víš to, když tam někdo zrovna je, to je neslušný. On se do ní zamiloval. Proč se do ní zamává, to nechápu. On teďka na pláži bouchá, proto má plavky, líže zmrzenu a teďka ji znovu uvidí. O můj, už on je fakt zamilovaný. On ji půjde asi zbalit a podle mě to nezvládne, protože jakože tahle ta holka je mnohem hezčí než on. Ona bude chtít tohle namakance a ne jeho. No, já si taky myslím. Jako uvidíme, ona už na něj mrkla, ale on se nevzdává. On se do ní taky zamiloval, do téhle holky se zamiluje úplně každej. Bůh, tohle je hodně těžká situace, protože jsem taky jednou byl. O můj bože, ne, ono ho zhodil do nějakého jezera. Co? On ji koupil prostě zmrzlinu, ona ho hodila do jezera a teď se mu vysmála. Já věřím, že ji získá, prosím. Já taky doufám, mě hrozně líto. Koukni, on dokáže udělat takhle hustý trik, o můj bože. Jak to jako udělal? Já nevím, a to je hodně dobrý trik. On to teďka vidí, Bouchale, a je hodně naštvaný. Ty se skoro zasmál, Trospy. Ne, nezasmál, to se nepočítá. Fajn, ale bez tak se zasměš. Koukni, tady teď jde někam ta holka. Ona jde do keře, neříkej mi, že jí šmíruje z keře. O můj bože, to by dělat fakt neměl. On dělá taky, že cvičí. Dělá jako, že dělá kliky, Bouchale, ale on neumí dělat kliky. Teď už se zasmál, já mám oba jenom 3 životy. No, to jsi taky zasmál. Ne, já mám jenom 3. No, teď máme oba 3, ale naštěstí máme tuhle challenge 4, protože je mega těžká, uvidíš sám. Co tady máme dál? On zvedá prostě váhu. On to skoro nezvedne. On to zvedne, jakže to unese. Ne, na něj to spadlo. Já se držím, abych se nesmál, je to fakt těžký. Každopádně zajímá mě, jaký půjde zbalit teď. Ono to má nějaký pití, on jí to vypije, nebo jí to donese. Počkej. Podle mě jí tam dá nějaký speciální lektvar. Lektvar lásky! Dělá si ze mě sranu, on tam dal lektvar lásky. No to tam dal tomu klukovi, ale! Myslím, že je to lektvar lásky, nebo nějaký jako, ne počkej. Projímadlo! To je mega dobrý prank, projímadlo, on se pokaká při cvičení a bude to mega vtipný. Joucha, to je mega dobrý prank, taky jsi to někdy dělal? Ne, ale mně se to stalo, že mi to někdo dal do pití. Počkej, teďka jí dá kytky. Ona se zamilovala, dál mu pusu. Hua, to oni už spoušli na rande, dělá si ze mě srandu, tak to je to nejhezčí, co jsem kdy viděl. Fuj, on šlápl do... on šlápl do hovínka. Sakra, už mám jenom 2 životy. Teď už se musím hodně držet, Rospy. No, to by se směl držet, Bouchale. Teďka je další den. O můj bože. Počkej, kde to jsou? Oni jsou doma. What? Ona má nějakého jiného kluka. Ten je nějaký hnusný, nepřijde ti. Počkej. Co to je? Oni jsou u ní doma zombíci a unesli. Proč ji unesli? A tohle nějaký král skeletonu. To je král skeletonu, Bouchale, to je král skeletonu. Kouň, jak ho nosí, oni ho nosí prostě na nosítkách, to je úplně luxusní. Dobře, to je jich král. Jako taky bych chtěl být král. On se do ní zamiloval. Jako do ní se zamiloval úplně každý, protože úplně nádherná. Kdybych ji potkal v reálu, tak se do ní taky zamiloval. On ji chce sníst. Už by jedla. Proč jako ona, chápeš, ale to ní nemají na sobě žádný maso, co dělá. Ona mu vytáhla jazyk, chudákové. Ona mě celkem líto, počkej. On si chce na oplátku opít, co by neměl dělat. Chudák zombice, myslíš, že je to zombie holka? Vypadá tak, že jo? Nebo je to draudetka? Ne, to je zombie holka, Vucho, to je určitě zombie holka. Tak a on jí chce sníst, o můj bož, to mě zajímá, co se stane. Ale on to slyší, zase zombíka zakročí, zakroč kámo, zachraň svoji holku. Já taky doufám, že ji zachrání. Jako bych si to hodně přál, protože jsou ten nejhezčí Minecraft pár na světě. Teda, ještě já smiju, jsem hezčí pár. Ne, oni jsou hezčí pár, oni jsou mega roztomilí, počkej, říkaj, šmíruje. Já doufám, že se mu povede je zachránit. Oni se mu klaní. Pane skeletone, sněste prosím tu zombici, pane skeletone, sněste prosím tu zombici. Všichni na ní mají chuť. Ňam. Počkej, on je celkem naštvaný, nepřijde ti. Jako on chce podle mě něco udělat, ale sám nedokáže něco udělat proti 10 různým skeletonům, ne. On ho zmlátil, ajaj, on ho zmlátil. On si nasadil masku. On se na něj převlíkl, Bouchle, a byl dělat jako, že je skeleton. Přesně, to je dobrý nápad. To je jako docela chytrý, řekl bych, že ten týpek má tak 10 000 IQ, ale nevím, jestli to přežije. What? Nesměju se. Bouchle, to bylo celkem vtipný, ale já mám pocit, že se zasmál. Jako, mám jeden život a ty máš 3 Trospy. Já mám pořád 3, Bouchale. Tak teď se už musím mega nesmát, protože já tuhle challenge neprohraju. Já to neprohraju, je tohle ta nejtěžší zkusené smát challenge na světě, takže ji nemůžu prohrát, protože je za ní mega velká trofej.
Jako je to mega těžký. Teď ho někam nesu na tom trůnu. Můj bože, oni svázali tu zombie holku a bouchali jdou jí opíc na ohni. Takhle se pečou prasátka, ale to jako abych teda radši stál na jídlo zombici než prasátko, protože prasátko jsem já, prasátka by se neměli papat. Co? Vidíš to bouchalo nějakou, že je zombie holka ten zombie. On by byl tak kým, já ty se zasmál strospy, máš jenom dva životy. No. Jo, no, kolik máš ty? Počkej, on zbalil tu skelet, on zbalil toho skeletona, já mám jeden. What? On ten skeleton si ho chce si to, nevíš, že to je kluk zombík, o můj bože. On je mega hloupej, on musí dát pusu, ne. On mu dával pusu, ale on utekl pryč. On utekl a jemu upadla ta paruka. Ty vypadá ještě hůř, koukej. Teď je rytíř, co to má na sobě za armor, to je trapný. On jde bojovat, Boucha, on jde určitě bojovat. Ukaž jim, jak se to dělá, co to bylo za meč, on ten meč se rozpadl, to asi není moc kvalitní, to je asi z AliExpressu. Jo, to není moc dobrý meč. Počkej, teďka se Boucha rozlíží, kde všichni jsou. Jich tam ale hrozně moc, má obrovskou jako nevýhodu, protože oni mají převahu a jemu pořád vypadává ten meč. No teď narazí spolu do hlavy, on je tak neschopný, až vyhrává, já to nechápu, jak to dělá Trospy. Fakt to nechápu, ale nějak to dává prostě, to je zvláštní. Jako on je celkem dobrý bojovník, ale teďka jde proti tomu králi, on má úplně drsný kombo. Jako dám můj bože, jsem si, že vyhraje. Jako já fandím tomu zombíkovi, protože chci, aby vyhrál dobro, on mu dá hlavičku! Chudák skeleton. Co dělá? On úplně elkuje, take the L loser. A teď zachrání tu holku, oni si dají pusu. Počkej, jo, dal si pusu. Můj bože, on je její hrdina. Jo, to je nádherný, stejně jako jsem main hrdina. Já jsem main hrdina, Bouchale. A oni chtějí upéct toho skeletona, dělá si ze mě stranu, proč to bude dělat? No, podle mě by to neměli dělat. Lá, oni jdou s ní svůj, to je divný, proč by skeleton musí chutnat hnusně, když je to jenom kost. Já si taky myslím, že to není moc dobrý nápad. A teď se šli opalovat, už se najedli a jdou se opalovat na pláž. To vypadá jako mega chill, počkej, on narazil a má bouly. On se na ní díval. On ji znovu vidí, on se znovu zamiloval. Protože to tam je vzadu, proč tam je nějaký bobek obří, o můj bože. Neříkej mi, že se do ní zamiloval i ten bobek, to je bylo fakt divný. On to asi ne. On se teďka jde opalovat, bude dělat jakože nic, ale přitom Bouchle je do ní úplně hrozně moc zamilovaný. Jako on dělá jakože ahoj zombice, nechceš jít na rande a ona ho úplně ignoruje. Co tam je? Co to je, to seš ty Trospy? Ne, to nejsem já. Koukni, jak ten týpek vypadá, to je nějaký gangster. Co je prostě bobek obří a on vypadá fakt divně. Je gangster hovínko. Jako je to asi gangster, jaký má divný zadek, o můj bože. Jako asi bych se nechtěl koupat ve vodě, kde se koupil on. Ona se do něj zamilovala, cože? Co? Proč by se mohl toho hovínka, to je divný. Jako já to taky nechápu, ale vypadá to, že do ní fakt zamilovaná a jde mu dát pusu. On hodně žádl, jako bych nechtěl dávat holce pusu potom, co by dala pusu tady tomu týpkovej. Já taky ne, že by to vlastně pusu hovínku. On se nafouknul, koukej na to. Jak to udělal, on je mega namakanej. Jako není tak namakaný jako ten bobek, ale počkej. On je úplně v šoku, jak je krásný a neví, koho si vybrat. I on je v šoku, tady tenhle bobek. A koho si vybere, jako abych si rozhodně vybral toho zombíka. Já bych se dal taky toho zombíka raději, ale jako ani jeden se mi moc nelíbí. Jako jo, no mě taky ne, a ona si, co dělá, ona sfoukla. Ona, jak mu dala pusu, nebo jak se o něj opřela, tak ho vyfoukla, chudáka. On praskl. A on se směje, on ji zachrání a vezme jí. Uá, co jsi dělal za triky, koukej! Jí se to hrozně líbí. Jako jo, no, já bych takhle neudržel si holka, nejsem tak silný. Já taky ne. Znovu se nafoukne, nenafoukne se znovu, škoda. Každopádně Trospy, pořád máš dva životy a jeden, zatím je to mega vyrovnaný. Já vím, Bouchale, já doufám, že tohle vyhraju. Fuuuuj! Boj, bohužel, ona spadla do těch hovínek. Podle mě už se jí nebude líbit pan hovínko. Ty se zas máš jeden život! Remíza! Ne. Musíme vydržet. Teď ta challenge. Ona je naštvaná a nahání ho. Teď to začíná být mega extrém, že máme oba jenom jeden život a je to furt vtipnější a vtipnější, takže je těžký se nesmát a tady. On jí dal růži, ty růže musí smrdit jako když jsi na záchodě, takže bych tu růži asi nepřijmul. Já si taky, že ty růže hodně smrdí. Hej! Promiň, tohle není, že tě mám rozbrečet, takže už to nebudu říkat. A on jí taky jde dát růži, to mě zajímá, koho růže si jí bude líbit víc. Okej, co má za růži, ukáž. Ona je možná ještě trošku větší, ne? Proč jí zahodil? Jo, wow! Nevím. On tam napsal, že jí miluje. Co znamená i srdíčko i o u? Já miluji tebe, takže on miluje jako tu holku. Ty mě miluješ, Trospy! Ne, nemiluju, o můj bože. Aha, tak nic. Každopádně koukej na to, ona se snaží oživ, že on se utopil. Oživ ho, jo, on žije, let's go! Pusa.
Počkej, víš, jak je z toho nadšenej? A on je mega naštvaný, to mě zajímá, co se bude dít. On odejde pryč a jde prostě pryč, už to vzdal. U ní nemáš šanci, prostě jsi bez šance, ty. Po kakánku. A on teď je doma a má tam tu růži a... Počkej, on chce letět do Egypta na dovolenou. Asi jo, bucha, ale víš, že ten pan Hovínko je gangster. Jako to jo, to vím, já jsem ho poznal. A tady ona prostě spí, ona už spolu asi chodí a on chce nějaký poklad. O můj bože, já bych taky chtěl poklad rozpy egyptského faraona, nevím, kde ho vzít. Já taky, ale nevím, jako získat. O můj bože, ona se teďka vzbudila. Co to dělá? Nevím, asi ona prostě spadla z postele a on ukazuje, že letí do Egypta. On jim zbalil a oni tam letí společně. To je hezká dovolená pro takovýhle krásný pár. Ten nejhezčí pár v Minecraftu. Super. Já podle mě si to moc užijou. What, co to mají na hlavě, tohle se nosí, aby tě nespálilo sluníčko. Já vím, bouchale, jsou už v Egyptě a hledají ty pyramidy a ty poklady. To mě zajímá, jestli něco najdu, oni už tady chodí po poušti, já bych měl hroznou žízení, kdybych tam byl. Tam je třeba tak 1 000 nebo třeba 10 000 stupňů, což je fakt hodně. No a nebo 1 000 000 stupňů. On už ondlel, ona jde dál. Pojď, vy ten poklad najdete, já ti věřím, ona ho musí táhnout, chudáka, on už vůbec nemůže. Oni už jsou hrozně vysílení, bouchlo, nemají žádnou energii. Ale já věřím, že ten poklad najdou. No tak. Co tady máme dál? Okej. Okay. Oh, pyramida, koukej, na to oni fakt našli. No jo, konečně našli tu pyramidu. Myslíš, že bude ten poklad? Jako doufám, že jo. Měl by tam být, ale já nevím, já jsem slyšel, že v pyramidách bývají takhle poklady. Jmenuje se to faraonův poklad. Jo, to je pravda. O můj bože, už jsou v té pyramidě. Nemačkej to tlačítko, nemačkej to. On to je hlupák, proč to zmáčkl? Co se stane? Počkej, tam bude nějaká past, ne? Co to je? Aj, tak to bylo těsný, pozor! Okej, tohle bylo hodně těsný. Dobrý. Aspoň se do nich netrefilo, že jo? On ani neviděl, co se stalo, jak se kouká do té mapy a jdu dál, on jí málem zapil. Tady, koukni, to jsou hieroglyfy. Jo, tomu se tak říká, no. To vypadá mega hustě, já to umím přečíst, je tam napsaný, dejte všichni like a odběr. Jo, to tam je napsaný. Jo, bucha, přesně to tam napsaný, máš pravdu. Tak, a ona to čte, taky teď vidí, dejte všichni like a odběr, a teď vidí díru ve zdi. Asi jo. O můj bože, myslíš, že zatím se skrývá ten poklad? Nevím, on to jde vykopat, tam bude bez tak nějaký zombík, nebo spíš nějaký takový ten zombík, jakže je na poušti, víš, co myslím? Jo, vím, co myslíš, no. A to je mega scary. Počkej. Už to vykopali, bouchale. Co tam je? Počkej. Co tam je? Faraon! O můj bože, ale on je mrtvej. On je určitě mrtvej. Počkej. On jako říká, že s ním nemá mluvit, on otevře jeho hrobku a vevnitř by měl být ten poklad. To je holka! To je faraon zombice! On se zamiluje podle mě. Fy, on je zamilovaný, ale to je celkem divný. On si z ní dělá srandu, ona ožila, koukej. O můj bože. Myslíš, že je naštvaná? Jako asi jo, já nevím, hlavně já se bojím, že probladla jako faraona a oni ho ovládají duchové, takže ho budou jakoby strašit duchové až do smrti. Ona ho podala vodu, on ožil. On jí miluje. Když se vzbudil, ne, počkej. Podle mě, co to dělá, on dal battle flip, ale na ní se vylá ta voda a podle mě to probudí, bouchale. Jako jo, ano, voda probudí úplně každý, třeba mě, když podle někdo ráno vodou, když spím, tak je to hrozně probudí, je to otravný. Jo, mě taky. Ona žije? Počkej, žije nebo ne? Žije nebo ne? Otevře oči. Jo, ona se hýbe, koukej, ona ožila! Oni udělali něco, co by nikdo dělat neměl. Probrali faraona. Právě, to jako není vůbec bezpečí, kam se to propadli, nevíš? Asi do nějaké pasti, vypadá to jako nějaká past. Haló, jste v pohodě? Žijete? Vypadá to, že žijou. Já si taky myslím, že žijou, že jsou v pohodě. Ajaj, fuj, já se bojím pavouku. Fuj, pavouci, blá. Fuj, pavouk. On se bojí, chouně on vykřičel jako, prostě začal křičet, úplně se bojí. A co bude teď? Počkej, ten pavouk jde dolů, ajaj, ten pavouk jde dolů. On se směje, proč se tomu směje? Já nevím, on je celkem divný ten zombie, když to je chyba. To je ten poklad, bouchale. Jo, mají ten poklad, to tam bude strašně moc peněz. Diamanty, zlato, různý jídlo, prostě sedli faraoni, koukej na to! Tam je strašně moc peněz, oni jsou bohatí. Oni už nebudou muset chodit dolů těžit diamanty, let's go. Ajaj, ona jim zabrání, koukej. Ne, ona tam zavřela. Říkám jim cesty pryč. Jako asi už se nikdy nedostanou pryč. Co tady dělá ten Aladin? Já nevím, podle mě ten Aladin zachránil. Jako asi jo, no asi fakt zachránil, on se šel vykadit do keře, nebo se mi to zdálo? Já šel se vykadit do keře, to je celkem divný. Okej, tak tohle jsem se skoro zasmál, protože jsem myslel, že Aladin nechodí na záchod, já myslel, že chodí na záchod do té lahve. Nevím, bouchale. Fuj, to hovínko ožilo a pořád se zvětšuje. Tak je to... Už on má nohy a ruce, to je pan hovínko. Je to hovínko Aladina, takže dává smysl, že bude magický, jako to bych možná chtěl najít, co by mi mohlo splnit 3 záchodový přání. On jí zase nese kytku, to je fakt skvělý kluk, on jí pořád jenom nosí kytky a ajaj, to hovínko ho zničilo. Já si myslím, že on je hrozně milý, protože pořád nosí ty kytky. Asi jo, no, co to hovínko dělá, no mrká, teď se usmívá, ahoj hovínko!
Líbí se ti hovínko? Ne, nelíbí se mi, proč by se mi líbilo hovínko, o můj bože, trospy. No, tak ne. Oni jsou kámoši. Oni společně jí dát kytku. Oni jsou kámoši, OK. Jako, já bych chtěl mít za kamaráda hovínko, když už jedno hovínko za kamaráda mám tebe. Bouchala, víš co, že se mu nebudu kamarád po tady tomhle. Víš? Tohle se nepočítá, jako jsem se zasmál, že ne? To se počítá, jako že se zasmál. Takže jsi prohrál. Děláš si ze mě srandu, o můj bože, trospy. Ty máš pořád jeden život. No uvidíme, jestli to zvládneš ty. Ona si vzáraží to hovínko než jeho. Bouchala, to máš to, že se mi směješ. Jak si vzáraží to hovínko než jeho, chápeš to? Ne, to taky moc nechápu. Oni spolu se prostě koukají na televizi, povídají se o různých hezkých věcech. Ona má ráda radši s hovínkem než se zombíkem, já to nepochopím nikdy. Já taky ne, jakože já bych raději se zombíkem než s tím hovínkem. On spadne. Musí hrozně smrdět. On spadl, to je noob. Fooooooj! To hovínko se pokadilo. Já vůbec nevím, ale už to smrdí podle mě i já vyhodil z baráku za chvilku. A vždycky, když on jakoby se zasměje, tak on si prdne, ono přestane mít ráda. Víš, co to je jeho plán? Je, že bude to hovínko tolik smrdět, že ona se s ním rozejde. A jo, Bouchala, to je dobrý plán. Ono pořád smrdí, smrdí a smrdí. A já si myslím, že už ho nemá tolik ráda. Nemá, co to bylo? Počkej, on vždycky, když se lekne, tak to udělá. Fuuuuj! On hrozně smrdí, fuj, já bych se pozvracel. Jako já taky, asi každopádně, já tě musím nějak rozesmát, rozpát, abys tuhle challenge taky prohrál. Víš, kolik je jedna plus jedna, dva? Bouchala, to je ale správně. Jdou dva, prostřední upadne. To není vůbec vtipný. Sakra, já nejak to udělat, tak uvidím, že tam bude něco vtipného v té extrémní zkuse nesmáčené, že ona má spray, který voní, ona to na něj dá. Myslím, že ho to otráví. Fuj, fuj! On se zase pokadil, jak na něj našplíchá a teďka bude podle mě krásně vonět. Jako jo, no ona si myslím, že takhle obešla, ale nevím, počít, co to, co ona zjistila, kdo to dělá ty zvuky, ajaj. Ona uvidí. Myslím, že to dělá ten zombík. Ona lidi bude mega naštvaná, trospy si myslím, nebude. Jo, je hodně naštvaná, ona hodně podí tu kytku, kterou jí dal. Jej, ona je fakt hodně naštvaná. Ona se mu směje, proč se mu směje, to není hezký základ, někomu snad tyto hovínko se směje. Oni jsou úplně vysmáli, on potkal toho Aladina a podle mě se bude něco přát. On si bude přát, aby to hovínko odstranil a tak to skončí. No, to je možný, Bouchala, máš pravdu asi. Jo, on si přeje, aby to hovínko zmizelo, protože jako to hovínko to tam baví s tou holkou, on bude mega naštvaný, je smutný, kvůli němu přišel o holku. Jo, ten Aladin. Povídá o tom hovínku. Jo, má nějaký řešení. On má nějaký řešení, koukej. No, že to je jeho hovínko toho Aladina. Jasně, no, počkej, on udělá další. Ne, už mi nejde udělat další. Fooj. Proč by kadil, o můj bože, to nechápu. Tak, a teď někam jde, kam jako jde. On mu dá ovoce, aby se mu chtěl na záchod, co to je? To je dobrý nápad. Počkej, on to sní podle mě a pokadí se, Bouchala. Ty jsi taky zasmál trospy, takže jsi přišel o poslední život. Ne, Bouchala, ale přežil jsem díl než ty. Jako to jo, co ten Aladin dělá? Já nevím, podle mě už má úplně plný břich, a teďka se pokadí hrozně moc. On možná umře, ne? Tím, jak je přejezený ovocem. Jako on se snaží to Aladina nechat vykadit, a vůbec mu to nejde. Teďka se ale už jde vykadit, teďka už se vykadit, Bouchala. Ne, on prostě odešel pryč, Nebo jde? On jde do keře a pokadí se tam. Fuj! Počkej. On fakt vyběhl pryč, už nemá to břicho, vidíš? No jo, a pokadil se. Jako asi jo, uvidíme, co se stalo. Kdo vyjde z toho keře? No tak, kdo vyjde? Podle mě, tam vyjde úplně obrovský hovínko. Co to je holka? To je hovínčice. A ona zbalí toho kluka a už nebude chtít tu zombici, chápeš? Jo, to je pravda, to je super nápad, že hovínko a hovínčice prostě spolu budou chodit a zombík bude chodit s tou zombí holkou. Jo, to bude krásný, to budou nejhezčí páry na světě, koukej. On se do ní zamiluje, líbí se ti to rozpě? Jo, hrozně moc tobě, Bouchala. Mně se nelíbí, fuj. To se mi dá víc líbí ta zombie holka, on jí dá pusu a jde radši za ní. Koukej, takže to skončí šťastně. O můj bože, zombík se vybral raději, počkej, ta hovínko se raději vybralo hovínčce než tu zombie holku a dívej, oni jsou zase spolu. Jo, happy end, to je krásný. A jestli jste se zasmáli vy, tak klikněte dole na tlačítko like a nekupujte nám bouchaš.cz.